Agi. Agnes. Agi. Pojď hop. Hop. A je šikovná. Agi, dej pozor, Agi, dej pozor. No, ta je šikovná, dej pozor. No jo, Agina. Šikovná je, no ano. Agi, hop, hop, Agi, hop, pojď. Pojď, co se během. Agi, a hop. A kde pak ji mám? Aguško, nevidím tě. Tak pojď hop, hop. A hop. A je šikovná. No, Agnes. Že tady krkáš takhle. Agi. Dej pozor. Pojď se podívat, jestli nikdo nejde. Pojď se podívat. Nějaký sičák, jestli nejde sičák nějaký. Sičák nějaký. Sičák. Sičák. No jo. Pojď se podívat, jestli nejde nějaký sičák. Pojď hop. Hop, hop, hop. Je šikovná, no.